přátelé, pojďte se sem přejít. Je to už 23. ročník podbrojenského plenéru. Těch výstav v parku nebylo tolik, ale sešlo se tady dnes hodně autorů, až s tím máme i určité organizační starosti. Takže to autorům naznačuji a jenom se podělím s vámi, že možná bude muset nějakým způsobem to řešit. Legračně ode mě, že má panel zabraný a jak se uzve někdo později, tak se musí přijít svůj stojan. Něco se, jednak nebudeme někomu bránit, aby tady vystavoval. A naděje pro naši galerii, Milan Dudek, fotograf, přinesl obraz. Co mě mrzí pořád, a já si s tím nevím rady, poraďte, může to být i vina nás, organizátorů a malířů. Ty měli přepřijet podívat projekci s parkem, který je naším styčným důstojníkem. Třeba se otočím fotku a pak Jirka vám zahraje poslechu, ale ne k tance. Příhody. Takže prosím, první bych prosila Ivu Valovou s vašimi. Je tady Iva? Pan doktor Stanislav Tomaštík? Jo, tenhle jo. Paní Miluše Kašparová? Miluška je tady, ano. Pan Milan Houdek? A ten není dneska. Pan Sidonius Jirot Benešova, prosím. A z Postupic pan Petr Boříšek. Paní Stanislava Šímová Krástu. Benešova paní Věra Duvková. Ve prospěch parku, už tam psáno, tak se tam stavte až do těch 16:00, kdy výstava skončí. Takže prohlídněte si. Tak příští den, tam můžeme si.